Podej. Co říkáš, si jezdovce, nová skalka? Hele, je to na kole jednodušší nebo těžší, vole? Nazár. Čau. Vítejte u dalšího, vlastně jakoby nebikerskýho videa. Od Lamy? Pro Lamy na lyžích. Proč mlčíš? Proč ne? No. Konečně začala lyžařská sezóna, hele. A co je 10. prosince nebo něco takovýho? A to je jedno, prostě to je geniální takhle brzo. Jsme z toho tak nadšený, že jsme se včera trošku přivopili a vzali jsme si dlouhý lyže. Ale máme sebou i krátký. A každopádně jsme na Ještědu a letos ty videa pojmeme na lyžích tak, že budeme normálně ty ski areály natvrdo hodnotit. Jako bike parky. Už mám seznam, co budeme hodnotit, oba Runka ještě ani neví. A nejdeme na Pozinku, je to dobrý. Jsme na Ještědu a nejdeme na Pozinku. Ještě ty zajímavý v tom, že do Chuj, dobrý, to není zase taká houpačka. No a jak z toho bylo před náma? Ty vole. Jsem houpou ještě nic. Ty vole, no, chuj. Řada na nás. Tak, kde jsme skončili, jo. Na Ještědu je zajímavý to, že je začátek sezony, zatím je otevřená jediná sjezdovka, ale je to ta nová sjezdovka, nová skalka. A jsou tady celkově nějaký novinky, my se jezdíme dost často na lyže. Takže to tady můžeme zhodnotit. Že jo? Jo. Že jo. Tak, jedem drandit. Čistý, ty vole. Ale jo, tady už vidíte novou skalku. Tady pod náma je La Spaghetta Biker Skater. Máme velrybka, velrybka. No a také se ta sjezdovka tady táhne, kde dřív býval les. A musím říct, že je dosta příjemná. Je fakt přehledná, ale teda vidíte, kolik je tady nadržených lyžařů. Je hodně lidí, no. Takže my ještě takhle do oběda dojezdíme dlouhý lyže, odpaleny vezmeme skibordy a dáme si určitě vršek La Spaghetti. To dáme? Můžeme, no. Vole, ujedeme jí to. Ty vole, to je zase tady zombíkem, ty vole. Ty vole, to je vole, zase vole. Dělaj, zde dojedem. To jedem, no. Ty ukažte, je, to se chumel. No se jedem, jedem. A jedem. Ty vole. Po dvou letech na dlouhých lyžích, jako tady nahoře v té prudší části, jo, ale sekám patkama jak dobytek. Už je to rozmrdaný ten vršek, ty vole. Ty král, to je dobře sraný, jak hovado, jako. To je dobře v prdele. Teď jsem se cítil jak na kole. Děláš, jo? To dělám pro závěr, že jo? To tady musíme projet. Ten výhled, ty panoráma. Ty vole, libe, a libe, a liberec. Hej, ten vršek se mi nejede dobře, ty jo. Už je tady novátej sníh. Kvůli těm lidem, ne? Tak já půjdu za tebou, tě budu natáčet, je. Já tady jedu jak prase, vole. No, ale právě jsi to viděl. Tak teď. Tak to už jsem vyražená, ty jo. Já už taky mám vyraženo. No a tady uprostřed je ten svah fakt nádherný, takový akorát. Ani nevím, jestli je to modrá nebo červená, ale je to pecka. Tak jsme se zkučinuli a můžeme jít. Jedu. A tady by to člověk strašně rozjel. Jenomže dole je takový ten sníh, co vyrábí v plusových hodnotách. Taková ta ledová tříšť, krč, ale už se ví, a to se nedá, ty vole. Ty vole, tady už jsou super moldy. Tady už jsou taky lidi, vole. Nazdar, Petře! Ty vole, oni se nechtějí povídat vůbec.
rozepínací rukavice. Nejlepší věc, vole, ever. Dobré. Tak Varunko, co říkáš, sjezdovce, nová skalka? Jo, je dobrá. Možná mohlo být ještě trochu širší, než už to sekali. Tak to asi by jim to by asi nepovolili, no. Šela všechny lesy. Ne, ale to jako vycházela všude okolo. Ale jako fiska v Rakousku to není, jo, co si ne, budeme. Ale to dobrý, je to super. Ale je to dobrý počin rozhodně. Jako po dvou letech si zaležovat na dlouhých lyžích. Ty vole, sranda, sranda. Jdu po lese. Tak jo, vezmeme skiboardy a než si to tady zhodnotíme, tak si sjedeme La Špagetku. Dáme nějaký dropiky, dropiky, dropiky. Ne. Kecá. Ona hrozně ráda skáče dropiky. Však jste viděli v Polevsku, ne? Má styl. Pojď, tamhle ten drop chceš dát. Který jako? Chceš dát všechny? Ne. Jo? Bych to dělal. Chceš, jako? Opět za to těší celý týden. Jste jako na ty dlouhý liže se celý týden těšila. Nesporná výhoda skiboardu je ta, že si můžete dát na leně nohu přes nohu. Mám taky, vole. A chci točit sebe, ale buď. A tak máme takhle jedeš, takhle točíš, ne? Jakože I'm walking, I'm skiing. Ty vůbec nevíš, jak já jedu, jako. Takhle špageta, dáš s náma. Zkusím jí, no. Tak jedem. Jeď, jako, jeď, jo. A jdu za zdendou. Tak jedem. Už se nelákou jinou laju. Ty vole, co tady je? Pojďte hezky nahoře. Tady je ten drop. Ty vole, tady je wallride. Do wallrideu. Dobré, dobré. Čekáme si na ostatní, ne? Zdeněk. Co to máš za stopu, Zdendo? Hele, brejle. Denda ztratil brejle, ale... Ale vemu je dolů někomu, ne? No, asi. Žijete si naši nový ministři, se jmenuje Zdeněk Nekula. Tohle je Zdeněk Sekula. A pak je tam taky ministr, který se jmenuje Sikula. Ten ty vlastně tačky nám rád ani na kole, ty vole, to mám bych na lyží. To je Barunga. Hele, je to na kole jednodušší nebo těžší, vole? Na kole je to jednodušší, jako. Je pravda, že nemám přehřátý brzdy. Je to velký. Je to jak s tyrákem, ty vole. Tak jdem nám. Jste tady? Ne. Pojďte do fronty, ty ve co děláš? Jsi dobrý dědo? Jo, děkuju, pane, děkuju. Tak jdem. A hej, tam bys mě trefila. Runko, točím si to, jak tady hodíš držku. Teď právě. Ty vole, to je vohovně, ale. Co to je za pluk? Jo, tady jde. Jdeme. Krnáče. Pojďte na křemen! Co? No, čeho se bojí, ty vole, jako? To si jede z kopce, ty vole, no. To je snowboardy z Tatarů. Chlape, máš u mě bod. To je snowboardy z Tatarů. Tak Varunko, to dropičky, jo? A jsem ten horní malej. Ten musíš dát, jedem. Ten velký nevím. Asi se na něj ještě nevěřím. Já ten malý jsem dojet, já jdu za tebou. Já jsem hrozně roztřískám, ale že jo. Dole. Oh, dropy. Co děláš? Ne, Zenda. To je teda slabota. Jedeme na ten velký šup. To je prostě vysoký jako na ty lyže. Jako na kolo dobrý, ale... Thank you.
To teda nebylo moc hezky. Ale to nevadí. To je tamhle, ty vole. Jdem za Honzíkem. Je to přejet? Ani na koho to nedoskočím, ty vole. A dotáhneme si novou skalku o těch skibordech, že tam už není sníh dole, jo. Je dobrý, když můžeš zatáčet tam, kde chceš, a ne tam, kde říká trail. Padnou mi nohy. Jako máš rádius asi 5 metrů, to musíš točit jako svině. Já to skáču. Já mám taky to hop a hop. Přikládaný oblouk, vole. Přikládaný oblouk, určitě tak. Peče mi nudle. Mami! Leží tam jak vyvržený orvaň. Hranka. Tady chceš pomoct? Nehoď. Dobré liže. Podej. Prostě když nechtějí podat dobrovolně, vole, tak ty pády musíme udělat takhle, no. To je dáně za to, že jsem ti pušil brýle. Ne, to je zvedat toho technického sněhu, že no, do toho najedeš. No tohle je prostě slabší, no. Tady tam technicky v sněhu dole straně úplně manče. Na druhou stranu prostě udělali, aby to byl sníh, aby se 9. 10. prosince mohli lyžovat. A to je super, to je skvělý. Díky za to. No dobré. No, ale tady bohužel musíme s chválou ještě jdu skončit. Všimněte si někdy, že festivaly, co? Jo, co hlubu jsem chválil. Všimněte si, že akce, třeba festivaly, takový aerodrom festival, který dělá pan Rataj, který to tady vlastní, tak většinou jako jsou dobrá holírna na prachy, ale pro zákazníka je to úplně na hodně. A ski areál ještě je v tom velmi podobný. Kasy tady otvírají současně s lanovkou. Logicky, přece si nebudete kupovat permici dřív než, jo. Ale nás jakoby přes internet, ale taky Honza, který prostě si řekl, že si permici koupí tady, tak tam stál hodinu. To by to bylo řek, že v ski areálu si lidi budou chtít koupit permici třeba. Pojďme hodnotit. Personál. Já myslím, že v pohodě. 5, no vlastně se s nima nesetkáte, pokud nejste debilové, co nemíte vystupovat. Ale jo, jako pokusili jsme, jestli si nenašli brýle. A řekli, zavolali, že ne, no. Oni zavolali dolů, to je pravda. Tam nejsou. To bych dala třeba 7, jako 8, no, 8. Za snahu, dobrý. Ale v létě na hovno, ale v zimě super. Nejezdíte na pozinku. Lanovka, tak snad jestli se trefíme do stejného čísla jako v létě. Je rychlá. Je rychlá. A není zateplená. A je zateplená, ale to nevadí. Musíte být zateplený vy. A s tím, že my tady jsme vlastně první den sezony, kdy ještě vlastně nejsou další sjezdovky otevřený, takže pláně nejezdí, nejezdí tam ta Liberecká, nebo jak se ta lanovka jmenuje, nejezdí ta Kotva a Podlany. No a tato lanovka, 7. Je 7, jo. To je rychlá, takhle rychlou lanovku nikde nemají skoro. Vlastně má tu bublinu. A co, chceš bublinu? Ne, já udělám bublinu. Ty brďo. A byla co? Tak jo, 7. Takže lanovka 7, no. Gastro, ty vole. Hele, tam u té druhé lanovky, jak je pod můstkama, tak tam je jenom jako taková ta skýdelná restaurace. A ta je relativně jako dobrá, sice je tam teda vždycky fronta a hlavně kapacitně, co se týče stolu, nezvládá. Ale ta dneska je zavřená, protože logicky byste se pak neměli dostat pryč, takže to hodnotit nebudem. Nahoře food truck zrušili, co bylo v létě, dole ten stánek, co má Babišově párky, ten je zavřený. Udělali takový ten lyžařský, tucařský stan. A presky. Aha, no. A tak to řekneme tu příhodu, ne? Vystavíte si půlhodinovou frontu, protože kdo by to byl řekl, že v době oběda tam budou chodit lidi, ty vole. Tam bude dřív dokonce. No, a pak teda jako si objednáte dvě piva, jeden smažák a jednu gulášovku. A Sprite. Jdete k druhý frontu. Počkej, nemáme Sprite, máme kofolu. Jako jenom kofolu, nemáte třeba jako něco jiného? Nemáme kofolu. A nemáte teda jako nic jiného, jenom kofolu. No ještě máme Sprite, ale v petce.
No kam, tak to mi dejte. Takže celý šťastný, jo. Ty vole, to jsme ještě zapomněli storku, že jsem si koupil smažák. On nebyl. Teda já jsem vám je zaplatil a ženou a pak jsem šel k tomu okýnku, kde mi ho měli dát. Takže my ho nemáme, dostaneš řízek, vole. Ale týpek, až, to bylo super. Až udělíme nějaký body za tohle, tak to je za toho týpka. Týpek jako. Z gastra, tady to bylo na salámu, bylo totálně v pohodě, že vás to jen tak nesralo. To v pohodě, že víc to guláš v kutra měli zrovna, ale nebyl chleba, nebyl chlebka. No, nebyl chleba. Prostě ty vole, gastro je tady jako blbě na Ještědu jako. Zatímco ve Špindlu stojí v létě za hovno, ale v zimě je jako eňuňuňu. Tak na Ještědu je blbý v zimě, v létě i to. Takže dáváme jedna a to jenom za toho týpka. No toho týpka, ten byl dobrý. Já ještě udělám dodatek ke gastru, jo. Řekli, čokoláda horká bude za 10 minut. Po 10 minutách jdu teda, jestli tam to čokoláda, jestli už je hotová. A co jsem mi řekla, že bude za hodinu jako. Po ní 10 minut se stala hodina 10. Tyve, gastro ještě vole, ne jedna z deseti, ale 0,1 z deseti. To je ono, ne? Strašný. Parkál. Velkej, přístupnej, nikdy tu nebyl spoplatněný. Respektive v létě jo, v zimě ne. Tak novinka, už to je za kilíčko. V létě 200, v zimě 100. Takže parkál... Nula. No, to ne, tu, tak jedna. Jako je tu a je dobrý ten parkál, jenom prostě, vole, tak. Tři. Dobře, no. Co zda, jako jsme dali v létě, za ty 2 kila. No tady takhle to za kilo. Za to si můžeš koupit mnohem dražší permici než v létě. Sjezdovky. Sjezdovky. Tak my tady známe ty sjezdovky všechny, za nás nejlepší jsou bez tak pláně, že jo? Ty vole. No, dobré. A za nás jsou nejlepší pláně, ale ty jsou zatím zavřený, ale ta nová sjezdovka, nová skalka, hele, já jí dávám klidně 8 z 10. Je dobrá, je široká, přehledná, nejsou žádný takový ty vyholený úzoučký části, je fakt dobře udělaný. Je to taky ten mainstreamový typ sjezdovky, který není jako extrémně prudký, je hodně přehledný, není moc technický, ale to asi běžný zákazník chce. No, takže Petr. Tak. No a pak je tady s náma Petr, který to manažersky dneska strašně nezvlád. Místo, aby vzal synka nejdřív na rozježdění na plácek, vole, tak ho hned tady vzal, vole, na dno. Petrovi dáváme 2 z 10 a to jenom za to, že to máš tak dobrý. Jo. To nás vyhejtí, to nám může hejt po tohle věci. No, strašný, ale ty s tímhle manažera dělat nemůžeš, Petře, vole. Tak, to vás ale ostatní asi nezajímá, ale co by vás mohlo zajímat, že video je u konce, takže se mějte krásně a nezapomeňte. Když můžeme la špagetu sjet na lyžích my. Tak vy. Jo, taky. No, prostě sjedete. Úplně zmrzlou pusu, nemůžu vůbec mluvit. Tak čus. Čau. A příště budeme drandit zase na kole.